Rozuměl si s Danielem Remiášem. Pozor, teď se tam na dorážku objevil najednou z ničeho nic Petr Majer a je to gól! Máme tady první branku. Ten to udělal velmi dobře a vystřelil velmi nenápadně po zemi. Hokejovou hantýrkou na levý beton. Tady je Ondrušek, velká šance, ještě tam je dorážka a další šance a tohle je gól. To je Remiášovi. A tohle byla bomba jako hrom, Bauer. Není alespoň vchodově ukončit tu superligovou kariéru a nastupuje aktuálně v dresu Traverzy. Lukášov, pozor, tohle je střela Petra Majera, která přeskočila bodů, čeká v každém zápase. Teďka Karel Aubus musel zasahovat proti Vávrovi. A špatně vyhodil a to byla chyba. A Marek Vávra dostal. Vojtěch Klein. Ale tady bez problému zastavil ten balón. Márek a tohle je střela, gól! Opět! Teď ale souboj jde Savický. Všechno Auzvejda, Hodík, tohle byla chyba v tom výhozu, snad první chyba Hodíka a velká šance, je to gól! Jan Savický snižuje na 1-6. Vávra. Bauer na druhé straně, ten už dnes jednu branku střelil a vystřelil dobře a je to druhý gól! Petr vypálil, no a tady je obrovská šance a je to osmý gól, který dává hráč s číslem 9. A... Bauer. A tohle je šance a gól. Marek Vávra. Bauer. Tam vyměňuje balonek s Vávrou, ale David Žáček tam blokuje. No a je to gól. Majer využívá. No a tohle byl nádherný gól. Ale nakonec se dostal s balonkem až za bránu Prix. A tohle je krásná přihrávka Prixe na gól Adama Šmída. Bauer. Teď ale se štěstím se tam dostal balónek. K Vávrovi ještě dorážka a Majer využívá přesilovou hru. No a tohle je gól Toma Ondruška, který 14 sekund před...